využívají pro vlastně zvýšení obratu u vracejících se návštěvníků, potažmo zákazníků. Tak. To je jenom tady vlastně shrnutí označení uživatelů, kteří navštívili jednotlivé kategorie, kombinace jednotlivých segmentů, využití, nezapomínejte využívat textový i grafický rozsah. Jo, tím si vlastně rozšíříte pole působnosti a zobrazení. A tady je vlastně cílení. Jo. My jsme se tady bavili o obsahové síti, takže lze cílit na různé vybrané weby. Funguje to jako kontextová síť. Jo. To je tady tohle, vezmeme podprsenek. Na serveru svatba.cz návštěvník, který navštívil Astratex sekci podprsenky, jo, tak si vybírá, vlastně ještě se nemůže rozhodnout, neví, jestli je to třeba pro tu zákaznici nebo to návštěvnici zprava, takže si čte v různě na článku na informačních serverech nebo poradenských serverech, jak správně vybrat podprsenku. A hele, my tady mu pouštíme už přímo naši reklamu o tom, že má tady nějakou speciální slevu 20% a je tady nějaká akce týdne, aby nezapomněl na nás při tom výběru podprsenky. Samozřejmě, jak jsem říkal, je třeba tady využívat pro to cílení i double-click ad planner a tím zase si můžete udělat nějaký media plán, to znamená na jaké v rámci vašeho odvětví a komodity, kde se pohybují vaši zákazníci, kde čtou informace. Ono ještě o tom nákupním rozhodování. Já jsem tady říkal na úvodu, ten model AIDA, on není jediný, ale to takový spíš, který se dá nejlépe vysvětlit, to chování. Ve vyhledávání ten člověk stráví 4%, využívá. Dalších 90% vlastně stráví, že brouzá pro tom internetu, jak na sociálních sítích, na YouTube, jak třeba tady na zpravodajských serverech a tak dále, na komunitních serverech. Takže ten člověk vyhledává pouze jenom něco, ale pak ten čas tráví někde jinde. A to je právě tady to kontextové cílení spojené s remarketingem, kde oslovujete přímo toho zákazníka, kde on se rozhoduje podle jakých faktorů, vlastně on si čte, podle jakých faktorů si má vybrat produkt. Jo, tady už jsem řekl, kde třeba dělat cílení podle zájmu, takže my si bereme, že chceme ženy ve věku 25 až 34 let, zájmy, krása, fitness, nakupování, umění, zábava. To je nějakém zkoumání. Důležitý předpoklad, že znáte alespoň základní věci o svých zákaznících. Já vám totiž nedoporučuji, jak jsem říkal na začátku, jedna chyba je to, že cílíte na všechny. Jo, tím pádem ten efekt je nižší, když opravdu si vyberete tu hlavní cílovou skupinu, kterou chcete oslovit. Tak. Například význam pro Astratex. Jak jsem říkal, podívejte se sami do Google Analytics, kolik vám dělají vracející se návštěvníci, jakou sílu mají. Budete mile překvapeni oproti novým. Vracející se návštěvníci třeba u Astratexu tvoří více než 80% obratu. Průměrná hodnota objednávky díky třeba i doplňkovým prodejům a tak dále se může zvýšit o 18%. Jo, za to sledované období to bylo ještě dokonce. Tyhle výsledky jsou spojené do podzim 2011. Jo, takže to byl nějaký prosinec. Zvyšování obchodové značce. Není to hlavní nástroj, ale je to dobrý doplněk. Jo, vy si můžete samozřejmě vzít věc jako mediální kampaň, to znamená, můžete si nakoupit bannery, různé věci, ale PPCčka samozřejmě už v dnešní době vlastně suplujou tady tyhle činnost bannerů a lze vlastně i to povědomí značce šířit přes PPC kampaně. U remarketingu je to zvlášť dobrý, že cílíte na návštěvníky, kteří u vás znají. To znamená, že ví, kam vás hned zařadit. Tady jenom pak, jak jsem říkal, ty nástroje, jak si měřit třeba toho zvyšování brandu. My to používáme jednoduchou takovou rovnici faktory. Když zákazník nebo klient náš chce kampaň na zvýšení brandu, tak on se ptá, ale jak to budeme vyhodnocovat, brand? To je takové univerzální, že jo. Samozřejmě internet poskytuje zajímavé data, aspoň ty relevance. Tady je třeba Google Insight, kde vidíte, že ve vyhledávačích
A vlastně i Seznam máme tak podobné data, s tím pracujeme taky, kde nám Seznam už dokonce zařadil Astratex podprsenky, jako jedno z relevantních klíčových slov pro podprsenky. Takže vidíte, že ten brand má smysl. A tady vidíte, jak roste vyhledávání slovíčka Astratex. Jo. Kde začínal v roce 2007 první kroky k budování brandu a tady je 2011, nějaký top před Vánocemi. Jo. To znamená, že Astratex opravdu se začal ti lidi, to povědomí o značce získávali a začalo vyhledávat, vlastně začínají tohle slovíčko používat ve vyhledávání. Což je nějaký obrázek o tom, jestli ta strategie na zvyšování brandu je účinná nebo ne. Jo, takže máme brandové přístupy do vyhledávačí. Další jsou samozřejmě účinnost newsletterů, účinnost remarketingových kampaní a kontextových kampaní. To jsou věci, které pak získáme, jestli ta síla brandu se zvyšuje, nebo je stagnuje, nebo naopak se znižuje. Tam jsme se bavili posledně, když jsme měli ten workshop, tam to bylo, mám pocit, a to jsme bylo vlastně textu taky. Já jsem říkal, že nejvíc na té značce udělal affiliate. Tak. Ale říkám, PPCčka jsou ne jako hlavní nosná síla, samozřejmě je to, ten affiliate byl podpořen i tady touhle. Je to jako podpůrný nástroj, ale není to určitě, PPCčka nebyl hlavní nástroj, to určitě souhlas. Ale tím zase říkám, se vracím k tomu začátku, že jsme využili ty PPCčka v kontextu nějakých dalších marketingových nástrojů. Jo, že jsme to dali do celé takové kdyby obalu, a že jsme si nevytrhli jenom affiliate a PPCčka si jeli vlastně nějakou svoji věc. Jo. Ale že se to dá všechno takhle kdyby zhrnout, nebo naplánovat tu synergii jednotlivých nástrojů. Ano, u tohoto podzimu byl hlavní nosnou věcí, byl affiliate, který byl ale podpořen tou PPC kampaní. Ten affiliate třeba zrovna byl neúčinnější na novinkách a na Seznamu. Jo. Kde zase třeba beru v kontextu to, že jsme využili Google, který má remarketingovou kampaň a zvyšovali to. Affiliate byl dobrý i to, že vlastně vám tam ty lidi přicházejí přes affil. To znamená, to je taky banner, akorát se tam neplatí za proklik jenom na zobrazení, ale pouze za akci. Ale vy si takhle označujete ty lidi, kteří vám přijdou přes ten affil. Oni hned nenakoupí samozřejmě, i ty affilové systémy s tím počítají, takže tam se to měří taky. Ale pak máte podpůrný nástroj k tomu, to jsou třeba ty PPCčka. Takže je to nějaká kombinace do té strategie. Tak. A závěr doporučení hlavní. Jak už jsem říkal, shromažďujte publika v rámci celého cyklu. To znamená lidi, kteří navštíví, kteří vloží košík, kteří dokončí objednávku. Sledujte a vyhodnocujte frekvenci návštěv a opakované objednávky. Samozřejmě můžete mít komodity, které, teď jsem se bavil tady s panem, kde si koupíte třeba skříň a nebudete si kupovat za měsíc další skříň, že jo? Nebo si vybavíte obyvák a nebudete se bavit. Ale zase tam třeba ten nástroj pro doplňkový prodej. Jo, jsme se bavili o tom, že je možnost třeba lampičku nabídnout nebo nějaký, já nevím, interiérový doplněk designový a tak dále a tak dále. Dobře se to vlastně, je dobrý, jak říkal kolega Fencík, na začátku toho plánování těch kampaní pro vyhledávače, tak ty samé věci byste si měli podívat. Čím víc dat, tím lépe se ta strategie dá naplánovat. Pracujte s produktovou analýzou v rámci doplňkového prodeje. To jsem teď vlastně zmínil. Podívejte se na to, co lidi kupují, co hledají a s čím třeba nakupují různé věci. Jedna je takový ten nosný produkt a k tomu se třeba přibalí další věci. Jo. Ten se si to překlepl. Tak. Určitě doporučení, nespolehejte se pouze na jednu. Textová inzerce je jednodušší, si můžete napsat kdekoliv. Aby byla účinná remarketingová kampaň, tak samozřejmě doporučuji si nastavit i ty kreativy, to znamená grafické banery, tak, aby vypadaly a abyste se ten systém zautomatizoval, protože vy musíte i v čase měnit a pro různé publika třeba využívat jiné grafické banery. Takže to je důležité si říct, jestli nastavit tady tenhle systém podkládání. Kolega Fancy pak může potvrdit, že je to občas složité s klientama se domluvit vlastně na té bázi tvoření banerů, aby to bylo zautomatizované. Jo. To je jedno z nejdůležitějších. Pak třeba ta remarketingová kampaň může chvilku stát. A nebo se opakují stále ty stejné banery, které jsou, jak se řekne, okoukané a už tam nastává ta banerová slepota u těch zákazníků. I když vás znají, tak řekli, jo, to už jsem viděl, to není nic nového. A jak to tam bys automatizoval?
No, jako to nejde, to se automatizovat systém, jako to je spíš na lidech postavené, jo? Že prostě musíte mít grafika, nebo ten klient musí samozřejmě s vámi plánovat ty příležitosti, ty akce, na to se naváže vlastně ta tvorba kreativ a je to dobrý si dávat třeba u Astratexu, to běží na týdenní bázi. To znamená, v pátek přijde grafika, nasazujeme, v pondělí se spouští a tak dále. Nastavit si ty principy, jako není to jenom o nějakých systémech, ale vlastních procesech v té firmě. No, nebo spolupráci, když spolupracujete s grafikem na těch tvorbu, tak si říct, nezapomeň, ve středu ti dávám, co bude obsahem, a potřebuji to mít v pátek, aby to třeba další člověk, jako třeba kolega Fencík, dokázal hned nahrát do toho systému. Jo, to znamená, aby tam nebyly prostoje. A jako vždy, vyhodnocujte, sledujte. Jak jste mi potvrdil, u remarketingu to není krátkodobá záležitost. Jo, tady se opravdu ty 3 měsíce základ, než získáte relevantní informace a data, než nazbíráte to početné publikum. Takže doporučuji se pak zaměřit, samozřejmě vy vidíte pak to chování toho segmentu v Google Analytics, jak se chovají vracející se návštěvníci. Zda opravdu se chovají tak, jak mají. Pokud se tímhle budete držet, tak samozřejmě máte nakročeno k úspěšné remarketingové kampani. My jsme schopni vám i poradit v rámci třeba stanovení té strategie. Jo. Tam ta operativa, samozřejmě to je systém, s kterým se naučíte, ale ta strategie je pak důležitá hlavně pro tu účinnost. Takže pokud máte teď dotazy, je prostor. Vy jste tam přímo na seznam, plánujete taky remarketing spouštět? No, plánujeme, ale v tomto roce to asi pravděpodobně nebude. Ale samozřejmě jako počítá se s tím, tam je třeba si uvědomit, že Google, když něco udělá, jako, tak to pustit celosvětově, jako, a bohužel my se tady děláme sami, takže to trošku trvá. Ale to plán. Tak jdeme do 2013. Máme zakázáno, nám už ani neříkají žádný datumy, aby jsme nikdy jako neříkali, protože pak akorát v prezentacích pořád se někam posouvá vždycky. Takže když používáme brzy a tak. Takže jako nemůžu vám říct samozřejmě, ale jak říkal kolega, jako je to velmi efektivní věc na ten marketing a určitě se s tím plánuje do budoucna. Tak, jsou spojené ještě dotazy s remarketingem, nebo se můžeme na případové studie 2, které jsme si připravili, aby to nebylo jenom té teorii, ale i nějaké praxi. To už třeba kolega s tou strukturou kampaní. Tak. Takže jsem si připravil jednu, přímo i jméno klienta. Tam nechám nahlédnout k nám do kuchyně. A vlastně budete první, které seznámím, kromě teda klienta, který mě to v pondělí odsouhlasil, tuhle kampaň. Takže je to vlastně kampaň, která se ještě nerealizuje, ale začne příští týden. Jedná se o to, že je to případová studie na podporu prodejny. Klient, který má internetový obchod, tak otevírá příští týden velkou prodejnu. Je to v odvětví Army Shopu a vlastně jeho konkurenční výhodou, že bude největší Army Shop v Praze, což je takové už hezké heslo. My jsme vlastně přemýšleli, jak na internetu spodporovat a samozřejmě důležitou roli hrajou i PPC systém nebo PPC kampaně. Řekli jsme si vlastně, jaké možnosti jsou pro takovou věc, že otevíráte prodejnu v Praze, případně na podporu, ono to nemusí být jenom pro to otevření, ale na tu podporu prodejny. A jaké možnosti PPC se nabízejí? Jo. Je to Praha, takže začneme od nějakého regionálního cílení. Stáhneme to na region Praha a i střední Čechy. Samozřejmě jsme se tady bavili o těchto věcech, jako je kontextová síť, remarketingová síť, to znamená vytvoření, zacílení na weby a servery, kde jeho potenciální návštěvníci se vyskytují a chodí. Spojíme to se sociálními sítěma, kde si myslíme, že tady i na základě jeho cílové skupiny může být taky zajímavý efekt. A budeme sledovat pro vyhodnocování je ROPO efekt. To znamená, kolik lidí jsme oslovili, připravíme cílovou stránku přímo pro tady tuhle kampaň, a kde bude nějaký třeba voucher, kupon a tak dále. A oni s tím voucherem dojdou
dojdou do prodejny. Pan Silvestr s ním dobře pracuje. Takže je to jednoduché vlastně sledování toho ROPO efektu. Já ještě vysvětlím pro ty, co neznají ROPO efekt, o čem se bavíme. To je vlastně zkoumání informací online. Jo, informace online, research online. A to PO, to je purchase offline, to je nákup offline. Nákup offline. To je takzvaný ROPO efekt. V České republice v průměru se vyskytuje podle informací z Consumer Barometru kolem 60%. To znamená, 60% návštěvníků zjišťuje informace na internetu, ale pak tu objednávku skuteční v prodejně. Jo. Tak. Takže to jsou vlastně cíle. Jak říkám, internetový obchod Armet, jeden z největších shopů v outdoorového Army a v oblasti. My jsme si dneska tady vlastně říkali, co jsou všechny možnosti. Já se tady vlastně PPC vyhledávání, to znamená ve vyhledávačích přímo klíčové slova budeme využívat jako Army Shop. Jo, tady kolega Fencik říkal, jak cílit třeba na to regionální, na tu Prahu. Takže nastavíme si v PPC systémech cílení na Prahu. Obsahovou síť vlastně využijeme pro nové zákazníky nebo pro nové návštěvníky kontextovou kampaň. Už 2 měsíce nebo 3 měsíce právě se připravujeme na to, že sbíráme publika, takže pro jeho už známé zákazníky připravíme remarketingovou kampaň. Oni budou společné, akorát některé v rámci těch kreativ se budou lišit. A samozřejmě zakomponujeme, jak jsem říkal, PPCčka do dalších podpůrných nástrojů, jako je e-mailing, PR články, sociální sítě. To pojede přes celý červenec. Takže my jsme schopni udělat PR články na to, že tady otvíráme největší Army Shop a v rámci toho vlastně nám pojede ještě PPC kampaň, která se tam bude zobrazovat. To je jeden takový jednoduchý příklad. Co do toho? Vytvoříme speciální cílovou stránku pro otevření nové prodejny. To znamená, nebudeme ho odvádět toho návštěvníka někde na obecnou úvodní stránku, kde on by došel na úvodní stránku e-shopu a řekl, co to má společného s otevřením pobočky. Tím pádem by se ten bounce rate, míra opuštění vlastně zvyšovala radikálně a ty investice by do toho nebyly efektivní. Takže připravíme speciální cílovou stránku, která má návštěvníka motivovat toho, aby si třeba vytiskl ten slevový kupon a odešel s ním do té prodejny. Jakou má časovou platnost tato cílová stránka, respektive ten slevový kupon? Ty 2 měsíce, ten červenec, tak budete mít ty PR? Tam to bude v několika těch fázích. První je taková předfáze, to bude těch první 3 týdny v červnu a to oficiální i s novináři a tak dále je naplánováno na konci června. Tam je datum, myslím, 23.6., takže tam bude další fáze. My ten slevový kupon budeme pouštět pomalejc, než jsme si první říkali, že tam budou ještě i dárky, jo, pro návštěvníky a tak dále. Takže to zase to je spíš takové základní. Ten kupon budeme spíš podle toho, jak se to budeme právě vyhodnocovat v průběhu. Takže je to na tom, že se zaměříme i na průběžné vyhodnocování a na základě toho třeba i nějak pak budeme regulovat tu kampaň, jestli už ho stáhnou nebo ne. Samozřejmě klient moc do toho nechtěli, protože se mu nelíbilo, že by měl si snižovat marži, ale s nějakýma propočtama jsme došli nějakému optimálnímu kompromisu. Jo, takže ta platnost, ten vám neřeknu, jestli to bude 2-3 měsíce nebo třeba jenom 14 dní, může být. Jo. Jsme připraveni na to, že se to právě průběžně vyhodnocuje ten ROPO efekt. Já se ptám na to, jak dlouho je nová prodejna nová, že? To bude otevřena v pondělí. No jasně, ale jak dlouho je považována za novou? Jo. Já si myslím, že v tomhle segmentu, to znamená, že ten Army Shop, se dostávám i do nějaké už další než jenom se PPC kampaně, ale ten klient si opravdu obešel všechny Army Shopy tady v Praze. Nafotil si je, změřil si je, ví, kde se co prodává. Takže si i podle toho připravil, kde tu prodejnu chce umístit, jak má vypadat. A to je vlastně že ta spolupráce není jenom o nás, ale že ten klient přináší něco, on to s náma pak došel asi s velkou složkou, nám ukazoval, tohle je Army Shop, ten je tady, ten je na téhle třídě, takhle. A v tomhle segmentu Army Shopu si myslím, že opravdu ta informace, že nová prodejna
může být opravdu půl roku i rok. Jo. Kdybyste třeba otevírali kadeřnictví, které je na každé druhé straně, tak asi takhle to můžete. Tak, se vlastně díváme, co mám PPC systémy vlastně ve vyhledávačích, jak Seznam, tak i Google. Jo, takže tady je nějaký vlastně nový Army Shop v Praze, připravený textový inzerát. Vlastně pracujeme už i s nějakou adresou, s kontakty, která je přímo, může být se zobrazovat součástí vlastně toho inzerátu. A tohle je vlastně, s tímhle můžete pracovat v Seznamu i v Google, to obě dvě umožňují. Co v neposlední řadě třeba umožňuje ještě opravdu tady nová pobočka v Praze, třeba využít toho Sidelinks. Tohle není jako přímo, jak to bude v praxi vypadat, ale je to jenom nástřel. Jo. Takže on ani nesídlí na Koruní 16, takže ho tam nehledejte. Jo, takže co naším cílem je? Získat prémiové pozice, aby na slovíčko Outdoor Shop a Army Shop vlastně vyjížděl v první. Práce s klíčovými slovy, to s tím souvisí, cílení na lokaci a rozšíření PPC inzerátu, tady třeba adresa prodejny s propojením na firmy.cz, kde už třeba je i mapa, to samé, co je u Google. Jo, takže obě dva Seznamy Google s tímhle dobře pracují a podporují tady tenhle ROPO efekt. Tak. Kontextová kampaň, tady asi už jste o tom slyšeli, takže my tady připravíme na nějakém tematickém webu PR článek, největší Army Shop v Praze, Armet. Tady je vlastně nějaká kreativa, největší Army Shop v Praze. Tohle je kampaň primárně zaměřená na přivádění nových návštěvníků, kteří Armet neznají. Cílíme podle tematických serverů, klíčových slov, zájmu publika, využíváme k tomu PR články a vlastně PPC. Remarketingová kampaň se bude vlastně zobrazovat pouze lidem, kteří už navštívili e-shop. Tady je i zpracujeme to, že by tam měla být jiná kreativa. Jsme vám nyní blíže, jo? Nová prodejna, protože ten Army Shop měl prodejnu, ale mělo to v Žadci, takže to bylo úplně mimo pražské už z ruky. Takže je tady nějaký třeba komunikační, ten předmět komunikace na to, že jsme vám blíže, a odměna za vaši důvěru je tady třeba slevový kupon. Už přímo na těch bannerů. Jo. Ještě jedna věc s tím slevovým kuponům. Samozřejmě je to o nějakém zkoušení. Tady se nabízí taky několik strategií. Jedna strategie je to, že vlastně tady tu odměnu za důvěru můžete promovat samozřejmě na banneru, ale ten kupon můžete využívat jak v e-shopu, tak i v té prodejně. Další věc, jak jsem na začátku říkal, může být jenom kupon pro tu prodejnu. A tak dále. Takže to jsou taky součástí testování těch strategií, které bude neúčinnější. Jo, to znamená, my chceme, nebo aspoň mým cílem je to, vlastně ten slevový kupon, aby se nedávala bariéra, že si to musí koupit v prodejně. Jo, on může využít právě ten slevový kupon už přímo na shopu, koupit si ten produkt na shopu a jít si to vyzvednout do té prodejny. Takhle ho můžeme nalákat. Ano. Vůbec nechápu, jak se to technicky vyřeší, aby ten banner se zobrazil právě tomu, komu chci. Tak, to tady měl i kolega ze Seznamu, komu chci. My tady vlastně... Tohle je cizí web, jo? To je prostě nějaký PR web nebo nějaký magazín. No to je přesně tak, to je kontext, to je cizí web a to je vlastně cílení, kontextové cílení, jo. To znamená, my můžeme podle klíčových slov, tohle je třeba remarketingová, takže tohle se bude zobrazovat lidem, kteří z tom publiku, které jsme označkovali. Seznamu, když tam zadávám. Remarketing